ještě koloběžky, než půjdete se učit. Ještě máme chvíli, ještě máme čas. Ale pravidlo pro vás stále stejné, chceme vás slyšet, takže potles pro kluky! Dáme si něco dalšího? Tak pojďme všichni, chtějí vás slyšet, takže kluci na koloběžkách. Začneme. Kluci se tam domlouvají na nějaké přeskoky. A běží parkourista, Ríša? Hezky. A pozor, Ríša zůstává stát. Cože, kluci ho chtějí přeskočit, ale chcem vás slyšet. Tak ten dostal jaký style. Tak, myslíte si, že kluci ukáží ještě něco lepšího? Takže pojďme. Kluci na koloběžkách připravení. Jdeme na to. Frička, hezky. Myslíte si, že dají ještě něco lepšího? A kdo to chce vidět? Tak pojďme na to! A co křičat? Salto na koloběžce, takhle malýho skoku. Pavučí pravo koloběžce. Kdo to chce vidět? Tak si dáme ještě frontu, dáme si taktéž parkour a gymnastiku. Franta. Co mají dobrou úrazovou pojistku a chtěli by vyzkoušet, kolik nese. Takže Ríša a Eliška, vy si nedávají
Super Sofii, jak děláš?